Čauky lidi, je tady opět můj pravidelný internetový pořád, který je tady pořád. Ale nicméně, ještě jsem za něj nedostal žádnou cenu a zítra se udělují ceny za Czech Social Awards, takže očekával by jsem první cenu. Zdravím vás opět z mého karavane, samozřejmě se kterým jezdím za vámi s prostými lidmi a byl jsem na 50 místech po celé republice, například v Kutné hoře jsem koupil milion mincí pro štěstí, v Plzni vypil 300 piv a, a na Moravě snědl kilometrový frgal. Takže asi takhle a podepisoval jsem svoji objektivně nejlepší knihu. Zahousáka a Babiše bylo líp. No a chystám novou knihu, prozradit, že bude nová kniha o soubor pohádek. Pohádek, které vás pohladí na duši. Ostatně názve kapitol mluví za všetko, například Primulánek, Opišné Alenke, Andrejovi nové šaty, Tři zlaté vlasy děda Arenbergera, nebo o hloupém Bartošovi. A věnujeme se tam třeba i e, alibistickému návrhu této vlády e, dát na každé dítě 5000 korun. A to všem rodinám, které nevydělali za rok milion. Ako pardon, dámy a pánové. To je tak půlka srpnových záloh za plyn v 3 plus 1 fanváku. Ano. E, takže já jsem se rozhodl, že toto jurečkovné přebijem a dám milion všem. A je po krizi. Ano. Jako tato vláda nás už zadlužila tak, že je to úplně jedno a lidi budou spokojeni a Vladimir Putin také. No a pak jsme spokojeni všichni. Takže tak to má být a tak je to v pořádku. Ale zpátky k tým cenám Czech Social Awards, dámy a pánové. Když já jsem viděl tu přehlídku, naprosto neznámých jako těch influencerů, tak myslím si, že celá tato akce je pajcnutá. Je to cinkle, to je jasné. Ostatně, kdo by hlasoval pro, pro nějakého cukíře, či, či kravyho, alebo dokonce Ben Kristoval, jako, nevím. A už vůbec nechápem, proč není v kategorii Rising Star naše Alenka Šilerová proč tam není? Takže to všetci jako zapomněli na její krásné, legendárné příspěvky na Instagrame a, a s tím pávom a e, půjčícími květinami, e, či s policajty v kuklách. Tak jako zapomněli, nevím. Alenka má tuto cenu dostať. A navíc by mohla dostať i cenu za inspirativnou ženu. V biznisových nebo v biznesu sociálních sítích. Takže my jsme její Instagram samozřejmě zaplatili všetci a, a kdo tohle to umí? Nikdo. Jedině já a Hnutí Ano a Alenka. Takže alespoň prosím vás přejmenujte tuto cenu na Rising Alenka a pak s tím budem souhlasit. A je to cinknuté, takže, takže je mi jasné, že nevyhrajem. Takže já jsem se rozhodl, že se budem od této chvíle už opravdu věnovat Iba a speciálně těm sociálkám. Ano, Instagram. Od příštího týdně vás budem oslovovat svými krátkými příspěvkami právě na tom, na tom Instagrame a na této sociálné síti prostřednictvím samozřejmě toho Extra.cz a, a seznama YouTube a, a všetko, co kupujem. No a to by bylo, aby jsem si vás nekoupil. Všetky. a budem samozřejmě krmit labutě a, a, vás budem krmit a bude se vám to líbit. Takže pryč se starými videami, teraz budem opravdu už hvězda e, Instagrama a sociálních sítí. Od příštího týdne. Tak nezapomeňte se na mě dívat, lajkovat, dávat srdíčky a takzvaně followovat mě. Followovat, ano? Takže tady to studio zavírám, bylo to hezké a bylo toho dost a jsem uronil slzu. Čauky lidi.